Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Epic Minigames, asi rok jsme to nehráli a mimochodem včera jsme si to zahráli a tak trochu jsme si řekli, že jsme to rovnou natočili. A vlastně jsme na klasickém Epic Minigames, akorát jsme šli do větší hry, kde je, to je snad pro 60 lidí nebo pro kolik? 72. Je to fakt magořinec, jako věřte tomu. Hustý. Jak tam je mrtě jako hodně lidí a no je to prostě hustý. Prostě magořinec. No je to fakt sranda, potom když tam máte ty velký nějaký minihry pro méně hráčů a je tam hrozně moc hráčů. Jo. Můžete se všimnout sami, že to je fakt jako hodně lidí, ale má to zase něco jiného jako do sebe, než je to jenom prostě v těch 12 lidech, nebo v kolik to může být 16? Jo, počkej, ty... Jo, to je to, když zakopáváte ty krychle do té země, že jo? Ježišmarja, je tam tak... strašně moc nových her, který absolutně s Vendou jakoby neznáme. Maky, to je magořinec. V jakém seš týmu? Červenej. Hej, proč jsme proti sobě? To je magořinec. Já prostě ani... Nějaký týpek mě tady pronásleduje. Já tam jde o to, že ani k něčemu ani dojdu a ono to instantně zmizí, protože to někdo zaklapne. No jasný, já jsem tady na kraji, kde prostě jsme jenom dva a hlídám si svůj rajon a zůstávám prostě jenom na straně. Já tady fakt jako můžu jenom stát a nic nemusím dělat, jako na féra. Protože všichni to udělají za mě, tady takových lidí, Vendo, to je šílený. Ale víš to, že tohle to je hra jako týmová hra a ne, že jako... Já vím, ale tak já to... než tam dojdu, tak on to někdo udělá za mě. Dobře. Ne. Snažím se, věřte tomu, jo. Jo, aspoň něco. Snaha se cení. Fakt se snaha cení lidi. Jo. Jako... Musím říct, že mi to zase začalo svým způsobem bavit. Tím, jak je to prdě více hráčů? Jo! Jako, i když by jsme to jako nebylo ve více... Hej, jo, jste vyhráli o 5 bloků. Jo. Škoda. A to jsem skoro nic nedělal. Neměl jsi dělat nic. Já ti dám, že nic. Těch 5 bloků, co jsi dal. Jinak teď se tady oslavují nějaký věci, že prej 1 bilion hráčů na tom bylo, ale koukej, ty můžeš skákat na balónky. A jo. A nebo s nima blbnout, hele. Ej. Dobře, musíš mít v toho psa. On je otravnej hrozně, viď? Okay. Ježišmarja. Vážně, jo, jsou to dva týmy proti sobě taky. Jaký seš tým? Červený zas. Oh, jsme spolu. Já nevím, kde mám již, tady tak to bude magořinec, Maky. Vydrž tady, oni se první tam se pobijou. Myslíš? Jo. Dobře. Jinak... Nebo jdem? Hledu až v druhý vlně. Jinak v tom lobby, kdo si všiml pejska, který ho má strašně rád gamer, tak dejte like. Já vám samozřejmě ještě ukážu. Těch lidí tam. Pojdem jako spíš takový to, i když máte prostě ty modrý kuličky nad hlavou, tak i tak nevíš jako, kdo tam s kým je a já už jsem taky mrtvá. Ne. Ani jsem nikoho nezabila, jo. Ale uvidíme, kdo vyhraje, jaký tým, jako teda nevím, vypadá to velmi napjatě. Tam jsem si dal teda to spectate tečko, ale vypadá to, že spíš asi vyhrajou modrý, protože těch je víc. Šmara, co to má v té bedně? Co? Ten pes má takovýho emote. Jo, já si toho, co mám já toho psa, tak já se ho vyměním, protože ten pet, nevím, nelíbí se mi to. Nelíbí se ti. Místo a jinak toho... samozřejmě máte tady i jen tak pro zábavu věci a nesmíte spadnout. A Maky, kdečko seš? Tady u kamene. Skáču, jo. Vidím tvůj nahatej zadek. Počkej, u kamene? Tady je. No jasný. Tak ne, to nejseš ty. Sorry, prej, tak bylo ti to podobný. Zadek. Já si říkám, že jako já nahatej zadek nemám. Koukej, mám vajíčko. Ježiši, já mám srdíčka. Hezký úsměv má. Jinak, hej, čučni sem do té boudy. Ježiši, co to je? Toast? Je, pozor, dolů. Já jsem dement. Já myslím, že tam bude stěna, která mě prostě udrží. Ne, to je... Nevadí. Nevadí. Tak já tě zkusím, Maky. Jo, našel jsem tě. Pozor, Maky, jo. Dávej si pozor. No jo, prosím. Ale tam těch lidí, ježišmar, je magořinec. Já si teďka nejsem jistá, jestli ty písničky jsou kopirovatelný nebo ne. Jasně, kopirovatelný, Maky, není žádný slovo.
Ne, víte, já, co myslím. Já právě taky teda na Fera nevím, no ale... tak uvidíme. Hol, co se dá dělat. Se to vystřihne. Mami, padám. Myslím si, že se to moc nevystřihne, ale nevadí. Okay. No. Dobrý. A mě celkem štěl, jak to tady nemůžeš oddálit do... Nevadí. Že to tam nemůžeš ani oddálit úplně jako mega hodně, abys viděl všechny ty lidi. Jo, no to je docela taký na prd. A tak, nevadí. Okej. Okay. Jo. Další minera. Jo. Je, tato holka má zajímavý vlasy se srdíčkama. Jedu k naší tady boudě. Kdybych chtěla rozpuštěný vlasy, tak tohle vypadá dobře. Ne, já kde, chci kde se, kde máš rozpuštěný vlasy? Holka růžový vlasy má stejně jako já, blondýna, růžový pak a srdíčka smašlý. Tady. Ježišmarja, Maki, já už ani nevím, kde seš ty. Jo, možná jsem to viděl. Je. Yeah. To jsou ty bomby, jaký tady. Se musím oddálit. A už to začne a odkud poletí. Teda ne, že... Ježiš, já jsem dement, já jsem zase spadnul. Ale pokud to tam mám nahraný, jak padáš, tak to ti tam poznačím. Jako to nemá chybu. Ježišmarja. Ale celkem je dobrý, drž se od lidí dál a ono to zabije je a když se to do tebe trefí, nebo do nich trefí, tak zmizej. Já si taky myslím, že se dá takhle právě takhle jednoduše udělat, díky bohu za to. A snažím se teďko najít tebe, ale nevidím tě nikde. Jsem uprostřed. No, o to nejde, já jako... Teď už nemám vlasy. Já překlikávám, víš, tak mám tě. Proč vypadáš jako clown? Někdo tady má takovou tu pistol zbraň, nevím, jak bych to popsala, která ti mění hlavu a buď jsi clown, nebo má... Jo, teďka jsem clown. Nebo máš na hlavě takovou tu čapku barevnou, že nemáte jako vlasy. Ty, hele, já bych si tě rád vyfotil s tímhle. Mami, dobrý. Už to skončí, prosím. Já chci... Ještě dvě sekundy. Jo, dobrý, pohoda. Máš to. Dobře, já. Dobrý. Já bych si rád vyfotil s tím, s a, tím clownem. Jo, jo, a pak tady hlavně ještě něco, to taky lidi používají, takový s tím laserem, jak se flákáš. Jo, jo, to vím. To je taková pistol, která jako má laser a namíří ji na vás a jo, tady to někdo má. A prostě se začnete třískat do svýho těla sami, prostě, nevím. Jako, nevím. Bojujete sami se sebou, chápeme se. Nevím, kdo toho to jako vymyslel trošku. Já tak, o, vidíš ten skin, ta koule? Takový Michelin? Ne. Škoda. A co je tohle? Já, tohle zombíci, neznám. Zombíci. Jaha, tohle neznám. Jeden se stane, že jo, zombíkem a každý na mapa. Prostě musí nakazit úplně všechny. Okej, okay, tak tuhle mapu my neznáme. Mapu ne, no. A absolutně nevím, kdo je zombík. Už. Jo, tady. Do prčic. Proč jsem zalezla k tomu, který je zombík a jde za mnou? Ne. Ne, už jsem taky. Endo. Já jsem spadnul na zem a já ležím. Spadnul jsi na zem? Jo. A jsi jako přeměněný nebo ne? Ne. Nejseš? Škoda. Já furt běhám kolem dokola teďko. Ok, já se musím dostat nějak nahoru a absolutně nevím jak. Jak se, jo, tady je žebřík. Ještě tak blbá mapa, že jakoby není tam to světlo. Jako je to tady hodně takový tmavý, že vůbec nevíš kam máš jít, nebo kde máš a nevím, jak se tam mám dostat. Jak se tam dostanu, tam se asi nedostanu. Musí být ještě někde nějaký žebřík. Tady je žebřík. Já zdrhám furt, ještě 6 sekund. Jo, tady holčina už se taky přeměnila. Ahoj, Vendo. Maki, no, já jsem to dal. Mehehe. No co? Okej. <Okay. laughs> jinak já hele, tady ten Michelin! Tady nahoře! Nahoře? Nahoře, už není. To asi někdo ho něčím fláknul a vypadal prostě jak Michelin. Aha, dobře. Ale jako fakt, teda pokud jste to viděli. Hele, já mám kolem sebe tady tušky, takže se připravu na školu, koukej. Tušky, ježišmarja, jo. Proč máš tušky? Já nevím, jo, to jsi skoupil, ne? Ne, to jsem teď dostal. Jo. Za to, že jsem dobře. Hrál. Dobře. A myslím si, že teďka všichni asi naraz umřem, protože nevidíš tady, kdo po tobě bude střílet. No to teda, já prostě jenom skáču, hele. Já jenom skáču, protože nějaký... Já skáču a střílim. Sice nevím kam, ale střílim. Dobře. Chápeme se. Jo. Je, já jsem to střelil pod sebe. Ježišmarja, ty jsi fakt moc
Maria, tady jsme odřízli nějakýho kluka, sakra, já se maně tady odříznu snad. Proč mi ty minihry dneska nejdou? Dneska? Makino. Dobře. No ne, ale tak jako reálně, prostě, dneska já jsem úplně mimo. Asi prostě není tvůj den. Ale. No co, hold, někdy se prostě stává. Jo. Tak, co bude dál? Ale nevím, ale je fajn, jak tady, nevím, přijde mi, že tady moc dlouho nečekáte na ty minihry. Strašně rychlý to je, což je paráda, jakože nemusíš vůbec nic čekat. Ne jak v tom Murdrovi, že čekáš půl roku, než si ti načte mapa. No, nebo ve Free Defense samozřejmě taky, že? Sakra, já už jsem byla u pláže a přeplná. Ježiš, to je tohle. Ježiš, tak tohle nemám ráda, protože neumím běhat. Pomalu, jestli se to začne rozdížit. A nevím, na jakou stranu to zase půjde, na tuhle. Sam. Zatím v pohodě. Zatím je to pomalý, tak jako až se to začne zrychlovat, tak já to je žival. Naprd. Jako, já ještě ne. Byli jsme tam spolu, jo, už teď nejsme. Já vím, no, ono už to začíná být rychlejší totiž. Já jsem právě radši prošel, jsem to radši už. Já za chvilku taky projdu, ještě to jednou vezmu. A teď, dobrý. Jo. Ještě někdo troubí na saxofon. WTF? Taky jsem slyšela. Maky, on mě někdo zabil? Ne, mami, dobrý. On mě někdo zabil? Jo. Já jsem mášel a najednou nic jsem umřel. Jo. To nechápu trošku jako proč. To zamrzí. A kolem něj... A ještě 13 sekund, jak to mám vydržet? Ne. Když se to ke mně dostane, tak se to ani neotevře. Ale. To dobrý. Kude. No vidíš. Jsem fakt dobrá. No to teda jako nevím. No oproti tobě tak jo. No co? To nikoho nezajímá. Hej. Dobře. Ok, počkáme si na další minihru. Jako, už to tady máme. Tohle nemám ráda. No ne asi, ale jako... Ještě v těch lidech. Právě. Dobré, hustý. Ježiši, s těma lidma, no to bude horor teda. Ale... Se tam za ně schováš, ale... No, vážně. Je fajn, že ty seš vidět a ty ostatní jsou takový průhledný. No, já vidím mě jako klauna. Já mám čapku teďka akorát. Je fajn, že takhle máte tu šipku, chápeme se? Aha, polovina lidí umřela. Aha, tak jsou blbci. Asi jo. Co, jak to, že jsem umřel, když jsem byl úplně někde jinde? Ta hra mě nemá ráda, lidi. A vážně jsi to byl ty? Nebyl to někdo jiný? Já byl fakt jinde. A najednou prostě z ničeho nic umřu. Ta hra mě fakt nemá ráda. Nevadí. Hrozný tohle. Já ještě přežívám. Přežívej. Do toho. To já bych strašně chtěla být ten týpek tady nahoře. To musí je vždycky jako úplně echt, když ti vyberou. Jako ne, že ne, já jsem to jednou hrál tohle. Je to pěkně na... Jo. Jo, na jo. Ale víš, jako z takových lidí, tak ti to vybere. To je prostě krása. Ne? Dobře. Dobře, tak ne. Mariane, mohli jste umřít? Já chtěla vy. No nic. Dáme si ještě jednu hru. Jo. A pak bychom to možná asi mohli ukončit. Až tak. Nebo ještě ne, tak dáme dvě. Jak kompromis, jedna pro tebe, jedna pro mě. No dobře. Tak jo. Co to je? To neznám. Jo, ty jak tam máš ty barvy, musíš procházet. Jo, jak to barvuješ? To je pěkně na prd. No to máš při tom počtu lidí. Doufám, že budeme spolu. Maky, tady máme asi nějakýho Forever Alone, nějakýho kluka. Tam na té základní mapě, co tam se vždycky spavneš, tak tam byla lodička. Úplně v dálce byla lodička. No. A tam na tom kluk byl. Seděl tam. A měl v ruce medvěda. A jen ťuknul a takový to, že prostě on tě ten medvěd obejme, víš co? Aha. A prostě v dálce takový to... Dobře. Kluk je asi evidentně hodně sám. No. Máně, vytipuj si nějakýho červeného, jsme proti sobě, co jsem tak viděla. Já jako ne, že ne, jako, ale ono to je v celku jedno, jako jestli to obarvíš, protože za tebou se vždycky najde někdo, kde to ty taky obarví, takže... Třeba teďko Maky, no, jo, ahoj. Teď budu obarvovat, jo, zase tady.
To bude fakt náhoda, jako. Jo. Tak podle mě všechno je jak tak jako taková náhoda. Pokud to jsou ty týmovky, no. Ano. To je boha. A je to náhodou lepší, než tam běhat jako v 6 ledech. Jako s tvým týmem. A to... Tohle je fakt jako o náhodě, ale je to dobrý. Jo. Když koukám na to, to není moc dobrý, jako ta modrá je tady všude. Vy jste vyhráli vážně, běž do hajzlu. Pardon. Počkej, já chci vidět tu lodičku s tím medvědem, kde to bylo? No ne, tamhle vzadu vidíš tu vodu. No. No tak tam na ní seděl prostě kluk, nebo stál na ní, a najednou vzal toho medvěda a obejmul ho. Aha. Prostě nějaký hráč, je... jakože forever. Jsem taky na lodičce. Tak chceš taky sama. Jo, to nevadí. Ale co je tohleto? Tu můžem být spolu. Co je tohleto? Na to můžeš nějaký... kliknout, ale nic to neudělá. Taký hrnec. Tohle byla jedna z mých oblíbených her. To je taková fajn, taková jednoduchá v celku. Jednoduchá? Čekám, kdy spadneš. Hele. No co, začím na všechno říkat, že je to jednoduchý. A co? Dobrý. Neříkám, že není, ale kolikrát jsi zatím spadnul, jo, z těch všech her. Ježiš, no a co? Prostě stává se. Dobře. Nech tam někdo skočil do té dobry. Jo? Jo. No prostě říká, ne, dobrý. Teďka jsme v háji, pokud se začne jíbat, teď dobrý. Ne, je to v pohodě. Ještě 20 sekund. Ještě tak dlouho. Nevím. Všichni jsme tam klauni. Ne! Tak co, spadnul? Očividně jo, protože Veda radši nemluví. Makino, neštve mě. Takže spadnul, jo? Jo. Já ne. Ok lidi, já si myslím, že tady by to mohlo být, jsem první, tady by se to mohli ukončit po delší době, prostě Epic Minigame, taková srdcovka naše, a my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.